Efektivita jsou pro mě tři věci. Delegování, procesy a aplikace. Když už chci být efektivní a chci něco delegovat, tak se na to podívám tímhletím pohledem a deleguju věci, které stačí být provedený správně z 80%. A to myslím, že je dobrý pravidlo, protože já byl zvyklý si všechno dělat sám, jo? Taková jako one man show. Takže jako 80%, co může být provedeno správně, tak to deleguju. Tohle pro mě není jako osobní schůzka s klientem, náběrová schůzka. Není to pro mě ještě ani prohlídka, tam myslím si, že taky ta práce musí být odvedena na 100%. Ale pokud se budeme bavit o tom, že jako přepis energií, jo, tak tady si myslím, že jako to je možný udělat na 80%. Když se to nepovede, tak se to udělá ještě jednou, ale jestli to bude převedeno dnes nebo za týden, je prakticky jedno. To jsou i různý jako fotky, dispoziční plány a co se já snažím dál delegovat, ale k tomuhle se ještě dostaneme. Není to jenom o tom teda vykonávat tu práci efektivně, ale musíte ještě tu správnou práci vykonávat efektivně, protože vy dokážete jako efektivně udělat, jako vykonat úplně jako největší blbost. A to ještě to, že jste tu největší blbost udělali jako správně, tak to nezaručí, že budete jako super úspěšný podnikatel. Takže je potřeba se podívat ještě na ty věci a říct si, jako, mám tohle to vůbec dělat? OK, mám. A budu to dělat já, protože to má být na 100%. Nebo to na někoho deleguju, když se stane jako drobná chyba v té věci, tak to nebude mít vliv na poškození mýho jména jako makléře, mé značky. Takže to si pamatujte, pravidlo 80%. Proč deleguju? Protože vlastně abych to všechno jako zvládnul, jo. Už jsem zjistil, že nejsem schopen těch věcí, co dělám, tak schopen zvládnout sám, protože se snažím nějakým způsobem vést a teď už to není tým, ale aspoň řídit tu značku makléři na doporučení. V minulosti to byl i marketing pro makléře. Je to ta investorská společnost 2M Invest. Tam jsou ty developerské projekty, aktuálně máme 8 investičních nemovitostí, 9. kupujeme. Byl to developerský projekt velice úspěšný u Zlatýho beránka. A tyhle ty věci jsem měl vlastně jako paralelně prakticky jako v jeden okamžik. Takže to bylo velice náročné a proto jsem potřeboval, abych měl čas, abych mohl žít nějaký osobní život a cestovat, tak jsem potřeboval, aby ty jako věci fungovaly, aby když už je budu dělat, abych je fakt jako dělal efektivně. Teď to jsou ještě nějakým způsobem makléři na doporučení. A tohle jsou aktuálně SROčka, který máme a kde jsem jako jednatel společník. A není to úplně jako kolikrát jako jednoduchý účetní a další jako věci, protože těch firm už je jako docela dost. No. Už je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do toho vlastně ještě já jako makléř. Tady je jedna ještě zahraniční společnost, londýnská, do toho byly ještě dluhopisy. My vlastně na každou nemovitost, no teď už na každou nemovitost zakládáme samostatný SROčko z různých, kvůli DPH a ručení za tu věc. Protože je daleko příjemnější, když se stane nějaký problém, tak aby ručila společnost, která má ručení omezený a ne jako fyzická osoba. To by mě mohlo položit. Takže to jsou ty věci, proč se snažím být efektivní a abych zvládal i další věci. Občas se pustím do nějakého takového jako projektu marketingového, kdy jsem mé bývalé přítelkyni vymyslel projekt Běhám stres a ona začala nabízet individuální běžecký lekce s holkama, s kukama v Praze. Bylo hodně takových těch, a v poslední době je takových těch jako běhacích skupin, ale zjistil jsem, že spoustu těch jako ženských nepůjde běhat třeba jako v rámci 10 holek, v rámci nějakého týmu, byť by to bylo levný, protože oni jsou konfrontováni s těmi ostatními a ona se cítí, že je moc tlustá, že je moc pomalá a jako nesedí tady ta skupinový běhání. No a moje bývalá přítelkyně v tomhle tom byla dobrá a věděl jsem, že má za sebou nějaký jméno, tu olympiádu, ty výkony a že je schopna klidně s těma holkama chodit běhat za 500 na hodinu. A ona tenkrát skončila s atletikou, potřebovala nějak začít pracovat. Teďka trénuje asi za 800 na hodinu a nedělá nic jiného, že jako pro ní ve volným, opravdu volným běhu s těma holkama jako běhá a povídá si s nima. A říká, co dělá špatně a baví se o jídle a baví se o kosmetice. Takhle si do hodinku proběhnout. Pro ně opravdu ona byla zvyklá běhat tempo, 1 kilometr uběhla po 3 minuty, ona s těma holkama běží kilometr asi za 8 minut, jo. Ty holky jsou šťastní za 800, ona je tak šťastná, že se jako proběhne a nezadýchá se u toho, takových holek zvládne třeba 5.
Takže občas jsem u takových jako marketingových projektů, kde se snažíme jako něco vytvořit a mám radost z toho, že pak jsou to jenom webové stránky a tam chodí holky a zadávají údaje a chodí spolu běhat. A samozřejmě to není o jedné lekci, ale opakovaně jako 10x, 20x. No a většinou to platí většinou ty jako manželé nebo ti partneři a přítelé, že jo, protože ti nechtějí mít doma tu tlustou, škaredou, ženskou, takže rádi zaplatí těch 800. Takže si myslím, že kdyby zdražila na 15, že stejně tady ti pánové ti ty peníze dají, takže myslím si, že má neomezený možnosti, jak ještě zdražovat. No, když se pustíme teda konkrétně na delegování, tak abyste mohli delegovat nějakou činnost, tak napřed potřebujete, nebo vy víte, kolik stojí ta činnost, když ji na někoho delegujete. Například třeba práce grafika stojí 200 korun na hodinu, práce programátora 500 korun na hodinu, práce nějakého marketáka 1000 na hodinu, práce uklízečky 150 na hodinu. No a já mám pravidlo, že abych něco delegoval, tak deleguji jenom ty věci, které někdo udělal levněji než já. Pokud někdo je něco schopen udělat levněji než já, tak mně to přijde ekonomicky jako správný. A k tomu je potřeba, aby jsme každý jako věděli, kolik stojí ta hodina našeho času. A pak si porovnali hodina mýho času a hodina času té uklízečky, grafika, programátora. Když bych to teďka zkusil, máte vy představu, kolik stojí hodina vašeho času? Kdyby vás oslovil nějaký klient a chtěl po vás konzultaci nebo cokoliv, abyste mohli říct, jo, poskytnu vám to, nechcete prodat nemovitost, dávám jenom konzultaci, ale hodina mýho času stojí třeba... Pojďme, máte představu, jako kdo má představu, kolik stojí hodina jeho času? To zvedne ruku. A můžeme říct cifry? 1000 korun. Já podle toho, kolik hodin, tak účtuju 800. Jasně. 99. Dvě, tři hoďky, tak je to jiný, než když je půl jedné. Já mám tady jako někde, já mluvím o 15 stovkách. Třeba Michal Souček mluvil o 2000. Je to otázka jako nějakého nastavení, jo. Což záleží i kdo třeba. Když budete konzultovat vy se mnou, tak to může být levnější, někdo neznámý, nemám ho rád, to bude dražší, jo. Ale to je jedno, ale máte nějaký limit a teďka vycházíme z toho, jakože 1000 koč hodina vašeho času. No a snažil bych se vnímat tady tuhle tu částku nebo ten váš čas jako nějakou komoditu, jo. A všeho, čeho je málo v životě, tak stojí hodně peněz. Že? Zlata je málo, proto stojí hodně peněz. Diamantů je málo, je složitý je těžit. Všeho, čeho je omezený množství. Voda stojí tady u nás, na Moravě, v České republice, relativně málo. Ale když půjdeme jako na poušť do Afriky, kde je vody nedostatek, tak bude mít úplně jinou hodnotu. Protože jí tam málo a je to cenná komodita. A ten čas je pro nás komodita. Každý z nás ho máme omezený množství. Jo, to je jako jasný, jsme tady, ale jednou tady nebudem. Možná za týden, za rok, za 20 let, za 50 let. A tak bych se to snažil jako i ten váš čas vnímat. A možná, když si dáme na osu, tady si dáme... Když tady jedna osa bude, že jsem expert, že mám znalosti, dovednosti a tady je čas, kolik mi zbývá času, než jako bude konec, než tady jako někde zemřu. Tady ze začátku, když jsem začínal v realitách, byl mi 21, tak jsem se nepovažoval za experta, neměl jsem ty dovednosti, neuměl jsem je prodat, neznal jsem to proto a měl jsem hodně času, protože jsem mladý, je mi 20, na světě budu asi třeba ještě 60 let, tak jsem jako cítil, že hodina mýho času je jako nevím, 50 Kč na hodinu, 100, možná ani v tohle jsem si nevěřil. Ale mám pocit, že jsem jako rostl a každý rosteme. Za 2 roky v realitách, za 4, za 5, za 8, za 20. Roste naše expertíza, jsme lepší, lepší, lepší. Už jenom díky tomu, že máme víc zkušeností a znalostí, prodali jsme víc nemovitostí. Opravdu jako vyloženě máme, když si to někdo třeba nepřiznáte, tak rok od roku máte víc zkušeností jako realitní makléři. No jo, ale ubývá nám čas, jo, protože jako nebudem tady věčně. Jako věčný je všechno kromě života. Ten je pojmývej a myslím si, že by takhle měla růst i,
vnímání našeho času, já nevím, na 2000, možná na 5000. Tady možná až nám bude 70, 80 a dál budeme chtít dělat tu jako makléřinu. Tak asi tady třeba v 70, kdybych dělal makléřinu, tak bych jako asi už nedělal ty pronájmy, protože bych cítil, že hodina mýho času, za první jako jsem velice zkušený, jako v Americe se říká overstudy, jako že jsem jako příliš na to schopný, než abych dělal tyhle ty bazální základní věci. No a cítím, že toho času už jako nemám tolik, že mi jako nezbývá, tak přece nebudu přepisovat jako energie, nebudu chodit na PRE a nebudu čekat na poště, že jo. A já nevím, nebudu platit faktury. A takhle já přistupuju k tomu svýmu času. Nevím, jestli jsem správně teďka na 15 stovkách, nebo měl bych být na 500 nebo na 10 tisíci, ale vnímám, že ten čas ho mám omezený množství. A ty věci teda, které nechci dělat, někdo je udělá levněji, ale jsou to i věci, které jako chci dělat, ale vím, že v nich nejsem dobrý. Že je někdo, kdo je v těch věcech lepší. A já chci být profesionál, já chci nabízet profesionální služby, takže za mnou musí být jako profi fotky, tady musí být jako profi video. Mohlo by tady stát jako moje máma, nebo no, Michal Souček, nebo já nevím, někdo jako, ale věřím, že tady holky jsou profíci a ty fotky budou jako fakt kvalitní. Doufám. Ještě se neznám. Věřím. Teda víra v to. Takže se snažím delegovat i věci, které mě třeba jako hrozně baví, ale vím, že jsem v nich pomalej, anebo je někdo udělá líp. A já vám teďka ukážu věci, které deleguju.